Historie českého zločinu. Díl 110. Sen o růžových kalhotkách. Komentuje kapitán Marcela Musálková, vrchní komisařka. Ahoj, jdeš domů ze školy, co? Jo. A nevíš, jestli tady v domě náhodou nebydlí paní Kadrnošková? Ne, to nevím. Ty neznáš paní Kadrnoškovou? Paní Kadrnošková má psa Jonatána, ale tu asi nehledat. No vidíš, a právě Jonatána jsem před chvílí viděl vběhnout do domu. Když mě pustíš dovnitř, ukážu ti ho. Tak pojďte. Počkej, máš něco na zadku? Kde? To nic, a ti to... Můžu ti to oklepat? Pojď blíž. Tak. Tak, už to bude. No, to nic. To nic, neboj se mě, no tak. Já, neboj se mě, pojď sem. Jak, co? Víš, já provádím takový průzkum. Jaký průzkum? Já bych, potřeboval bych se ti podívat na kalhotky, jestli ne, je máš růžovou. Ne, nechte mě. Ne, necukej se. Jděte pryč, puste mě, ne. Jenom se na ně podívám, prosím, ne, no tak. Ne, no tak prosím, řekni, jaký je máš? Mě. Ne, já nechci. Mami, jsi doma? Ahoj, Sašenko. Stalo se něco? Tam dole u dveří byl nějaký pán. Napřed se mě ptal, jestli tady bydlí paní Kadrnošková. To mi přišlo legrační, jenomže pak, víš, já ti to radši pošeptám. Se mi koukal na kalhotky. Ježiši Kriste. Policie České republiky, kapitán Hádek, slyším. Ano. Kolikže té dívce je let? 10? Je v pořádku? Fajn. Adresa? Jo, mám to. Tak mi tam jedem. Marcelo? Co se stalo? Neznámý muž obtěžoval holčičku, která se vracela ze školy. Pustila ho do domu, on ji v přízemí přitlačil ke zdi, snažil se jí osahávat přes oblečení, líbat na krk. Pak se něčeho vylekal a utekl. Novohradská ulice, znáš to tam? Jo, to je na sídlišti. A co ta holka? Podle její mámy, která teď volala, je vyděšená, ale jinak je v pořádku. Zaplať pámbu. Bude to chtít citlivý zacházení. Jsou chvíle, kdy je policejní psycholožka k nezaplacení. Tento případ se stal 22. listopadu 2007. Byl prvním z řady případů, se kterými jsme si marně lámali hlavu celých dlouhých 6 let. Neznámý pachatel obtěžoval dívky ve věku 7 až 10 let na velkých sídlištích ve Frýdku Místku a v Českém Těšíně. Uplatňoval jednoduchou fintu. V brzkých odpoledních hodinách si vyhlédl školačku, která se vracela domů, a pod záminkou, že někoho hledá, se vetřel do domu. Zpočátku oběti pouze osahával a chtěl, aby mu ukázali spodní kalhotky. Postupem času si ale troufal víc a víc. Tak už mi ukáž, Zdeno. Při růžový krekový máš je dneska na sobě, tak si je sundej. No tak, sundej si. Ty voní. Igore? Igorku? Vstávej. Zase se ti něco zdálo. Co je? Co? To jsi ty, mami. A kdo jiný by to asi tak byl? Vstávej, už je ráno. Každý máme svoje povinnosti. Já musím do školy, táta do ordinace a ty hezky na přednášky. Jaký máte dneska rozvrh? Matko, neštvi, nikam nejdu, bolí mě hlava. Kolikrát jsme ti s tátou říkali, Ježiši Kriste, nechovej se jako Úča i doma. Není mi 5, vím, co mám dělat. No, to si právě nejsem jistá. Studium pedagogické fakulty není jen tak, to vím z vlastní zkušenosti. Pokud nebudeš systematicky studovat, tak tě vyhodí. Co pak budeš dělat? Ta tvoje Zdenka, co o ní básní ze snad, ta tě asi živit nebude. Kdo to vlastně je? Co? Zdenka? No? A co jsem o ní říkal? Různé prasárničky, ani to nebudu opakovat. Jo, a taky něco o jeho vistech. Ještě, aby se zdal k ním. To už by mě z tebe vážně ranila, mrtvice. Vstávej!
hledání místa činu, nic. Trasologie, nic. Nic, co by nám pomohlo ztotožnit pachatele. Nemohla si to ta holka vymyslet? Neřekla bych. Zkoušel jsi s ní sestavit identikit? Zkoušel, ale moc jsem toho z ní nedostal. Mohl mít tak kolem 30 krátké světlé hnědé vlasy, učesané nahoru. Neměl ani vousy, ani strniště. Na sobě měl černou bundu s naživkami a světlé rifle. Tak to nám moc nepomůže. Igor Kusák, narozen v Českém Těšíně, ročník 1983. Souhlasí? Ano, to souhlasí, pane doktore. No, tak co vás trápí? No, jak bych to... No, já... Já mám... Prostě mám utkvělé představy. Zdají se mi takové sny. V tom snu je vždycky asi 9letá holka a má na sobě růžové kalhotky. A já se strašně toužím těch kalhotek dotýkat. A pak... Já vím, že to není správné, ale... Víte, kdo je ta dívka, která se vám vloudila do snu? Jo, to vím, to je moje sestřenice Zdena. My jsme jako děti hodně kamarádili. Když mi bylo 6 let, Zdena měla 8, bratranec Ondra 10 a můj brácha 9. No, ta, prostě hrávali jsme si a vyváděli různý ty, no, prostě věci. No a Ondra nám ukazoval pornočasopisy a naváděl nás, aby jsme se svlíkli a osahávali Zdenu, tak jak jsme to viděli v těch časácích. Já jsem tomu ještě tehdy nerozuměl, ale pak... Igore, Igorku, budem si hrát na doktory, pojď. Pak nás učil masturbovat a trvalo to asi 4 roky. No a když bylo Zdeně 12 a našla si kluka, tak už ji to s náma nebavilo. No. A já si chtěl taky najít holku, jenomže to prostě nešlo. S holkou stejně starou jako já jsem se nedokázal vzrušit. Prostě jsem pořád musel myslet na Zdenu, když jí bylo 8. Igore, Igorku, líbím se ti? Nestyď se, já na tebe čekám. V 19 jsem si konečně našel přítelkyni, která prostě vypadala hodně mladě a měla takovou drobnou postavu. Bylo jí 15 a ona chtěla prostě se mnou zahájit pohlavní život. Ale já jsem měl strach. A čeho jste se bál? No, čeho jsem se bál? No toho přece prvního sexu. Svýho selhání. Jo, já jsem... S pornočasopisem a s myšlenkama na Zdenu mi to vždycky šlo, ale s opravdickou holkou... Igore, Igorku, pojď ke mně, sundej mi kalhotky, jsou růžový s krajkama. Prostě to bylo úplný fiasko. No, přítelkyně se pak se mnou rozešla a... No, Viagru jste zkoušel? Ne, to ne. Ne? No tak začneme s Viagrou a uvidíme... V letech 2007 až 2008 došlo krátce po sobě k několika podobným případům sexuálního obtěžování mladičkých dívek. Na místě jsme se snažili zajistit co nejvíce kriminalistických stop. Ovšem, vzhledem k tomu, že celá akce trvala několik málo minut, byly bohužel zajištěné stopy nedostatečné. Nedaly se analyzovat a nebylo možné s nimi ani pracovat. Jednalo se převážně o stopy biologické, a to kvůli srovnání profilů DNA, pak stopy trasologické a mikroskopy, tedy vlákna oděvů. Napadené dívky jsme okamžitě vyslechli. Tyto s námi spolupracovali, dokázali i pachatele popsat, ale popisy nebyly jednotné, lišily se jak věkem, tak i podobou. Navíc proti nám bylo to, že každý z oněch skutků trval velmi krátce a dívky byly vystrašené. Tak si to zrekapitulujeme. První případ 22. listopadu, druhý případ pár dní na to, 6. prosince 2007, stejné sídliště. 8letá Soňa, stejný model.
Pachatel osahává dívku přes oblečení, ona začne křičet, on se vyleká a uteče. Třetí případ o měsíc později, o pár ulic vedle, 9letá Karla. Tentokrát už si pachatel začíná troufat. Vejde s dívenkou do domu a požádá ji, jestli si u nich v bytě smí zajít na záchod. Holčička mu to dovolí, on ji vtáhne k sobě na záchod a vyhrožuje jí, že ji nepustí ven, jestli mu neukáže kalhotky. Potom se před ní začne rukou ukájet, no a pak už klasika. Dívka křičí, on se poleká a uteče. Na to si náš člověk dává 4 měsíce pauzu. A 6. května 2008 v Ostrovské ulici použije stejnou fintu. Potřebuje nutně na záchod. Ovšem pozor, změna. Přinese si sebou růžové kalhotky moda Vietnamec a přinutí holčičku, aby si je oblékla. Ona vzdoruje, on jí zatlačí do dětského pokoje. Pak se obnaží, pokouší se dívku líbat, ona se rozpláče a on, jako vždycky, vezme do zajíčích. Myslíš, že ty holky vypovídají podle pravdy? Nemohli si to vyfantazírovat? Já jim věřím. To, jak každá z nich líčí průběh toho napadení, jejich výpovědi se shodují s dalšími skutečnostmi zjištěnými na místě toho činu. Přestože každá z nich popisuje úplně jinýho chlapa? To není nic neobvyklého. Děti mladšího školního věku vnímají jinak než dospělí. V každém případě to, co ty dívky prožily, se bude negativně odrážet v jejich dalším životě. Pro ně je nejhorší, že věřili dospělému, ale ten je zradil. A navíc narušil to, co jim dávalo největší pocit jistoty a bezpečí. No jejich domov. Který patro? 7. No tak to máme společnou cestu. Jak se jmenuješ? Lucka. Aha. A Lucko, máš doma nějaký třeba zvířátko? Jo, psa. Takovýho maličkýho. Aha, a kouše? Ne, vůbec. Jmenuje se Ťapka a je moc přítulnej. Víš, co je škoda, že se nejmenuje Jonatán. Víš, já chtěl mít vždycky psa Jonatána. Jako paní Kadrnošková. No. A taky jsem chtěl mít kouzelné sluchátko. Ty ne? To asi každej. Ahoj, Ťapko. No ahoj, ty lupe. No pojď sem. Počkej, hned ti dám dobrotu, ale musím se nejdřív vzout. Tak neblázni. To je Ťapka. No pojď sem, Ťapko. Co kdybychom mu přece jenom říkali Jonatán, co? Zavři ho na záchod a ukaž mi, kde máš pokojíček. Slyšíš? Neboj se. Já pak si ničeho se neboj, jen... Ne. Já se jenom podívám, no tak. Nechci. Tak, dělej. Zvedni si tu sukni, zvedni si sukni. Nechci pryč, ne. 7letá Lucie, ulice Těšínská. A zase kolem poledne. To už je 5. případ během půl roku. 5. z těch, které nám nahlásili. Marcelo, musíš z té holky konečně dostat něco, čeho bychom se mohli chytit. Já vím, že jsi v tom fakt dobrá, s dětma to umíš. Kdo jiný než ty? Dík za poklonu, dělám, co můžu. Já vím, že nám teče do bod. Dobrý den. Ahoj, já jsem Marcela. Mám ti říkat raději Lucie nebo Lucko? Co se ti líbí víc? To je jedno. A můžu se tě zeptat na pár věcí? Nebude ti to vadit? Já nevím. Zavři ho na záchod a ukaž mi, kde máš pokojíček. Slyšíš? Neboj se. Ne, pak si ničeho se neboj. Ne. Já se podívám. Nechci. Lucie, slyšíš mě? A co bylo dál? A pak mě vzal do náruče a odnesl mě do pokojíčku. Posadil mě na postel a... Tak, teď sundám kalhotky, jo? Dovolíš mi to? No tak. Ne. Nech to,
Sundám ti kalhoty a obleč si tyhle. Ne. Obleč si je, ty jsou krásný, nebo ne, ty jsou krásný. Ne, nejsou, já chci si nechat ty svoje, ty jsou lepší. A tobě se nelíbí růžová barva. Ne. Nechte mě. Ne jo, ne. Tak si je obleč, nenuť mě, abych ne. Na tebe musel být zlý. Víš co, vysleč si tričko. Ale mě bude zima. No, tak si zacvič, to tě zahřeje. A víš co, udělej kočičku. Mňau. Ne, tak, takhle ne. Klikni si na čtyři a mě záda, no tak pro mě. A chtěl po mně. No tak klid, Lucko, klid. To bude dobrý, uvidíš, no. Tak co? Takže z toho, co ta malá povídala, usuzuju, že po ní chtěl orální sex. Bylo hrozně těžký to z ní dostat, ale říkala, že si sundal kraťasy i spodní prádlo, nařídil jí, aby si lehla na postel, začal jí lízat pipinu, to cituju, ale malé se to nelíbilo, protože to lechtalo. A dál? No, pak chtěl, aby ho uspokojila rukou, ale ona nevěděla, jak se to dělá, tak ho na tom trošku pošimrala, poškrapkala. On řekl, že to není ono, ať to radši nedělá, uspokojil se sám, pak se oblékl, utřel holčičce slzy, řekl jí, ať se nezlobí a z bytu odešel. Omluvil se jí? No to mě podrž. Co je to za člověka? Já nevím. Řekla bych, že má asi nějaké trauma z dětství. Podle mě zatím není nebezpečný, ale začíná si troufat víc a víc a toho se bojím. Je jenom otázka času, kdy... No, na to raději ani nemyslet. Udělala si mi radost, Igorku, to musím říct. Víš, že už jsem pomalu přestávala věřit, že s tebe taky bude učitel? Mami, já mám děti rád. Můžeš mi přidat ještě omáčku? To víš, že ano, Igorku. Kdy nastupuješ? Poslední týden v srpnu. Budu učit tělák a angličtinu. Já vím, že ty to zvládneš. Jenom kdyby jsi nenechával plést hlavu od těch jeho vistů. Včera tady za tebou zase byli. Cože? A co jsi jim řekla? No co, vyhodila jsem je. Musíš se s nimi přestat stýkat, Igorku. Slib mi to. No to ne. Ne, já se musím modlit, mami. Musím, protože když se modlím, tak se to dá všechno líp zvládat. Pak už za mnou nechodí tak často. No tak, kde jsi, Igorku? Už jsi velký chlap. Nenech mě čekat. Oblékla jsem si je jenom pro tebe. Pojď se na ně podívat. Jsou růžový s krajkama. Kdo? Kdo za tebou nechodí? Co? Ne, nikdo, mami, nikdo. Co nějaká slečna, co? Měl by si s někoho najít, Igorku. Já mám teď přítelkyni. Jo. No, z Nigérie. Z Nigérie? No ano. Píšeme si SMSky, posíláme si nějaká videa a plánujeme společnou budoucnost. Zatím je to platonická láska, protože jsem správný křesťan a ten nemá mít sexuální styk před manželstvím. Najednou. Ty a správný křesťan. To jsi zase vzal kde? No právě u těch jehovistů. Co? No ona je taky jehovistka, jako já. Já se s tebe jednou zblázním, Igorku. Tak děcka, končíme. Kluci uklidí žíněnky a holky pozbírají míče, ano? A pak se můžete jít převlíct. Co je ti, Lucko? Nic. Ježišmarja, nebůl. Stalo se ti něco? Já... Nevím, já nejsem si jistá, ale já myslím, že jsem pana učitele už někdy viděla. To těžko, vždyť je tady novej. Já nemyslím ve škole, ale u nás doma. On byl u vás doma? Kdy? Už je to dlouho. On, promiň, máma mi zakázala o tom mluvit. A třeba to ani nebyl on. Co je, holky? Co tady sedíte jak pecky? Řekl jsem převlíkat.
Ať nepřijdete pozdě na další hodinu. My už jdeme, pane učiteli. Pojď, Lucko. Ty vole, to ne. To je ona? To ne. Sexuální útoky na dívky ustaly na celých 5 let. Pátrání po pachateli však stále pokračovalo. Byl sestaven speciální policejní tým, byly uveřejněny identikity, které dívky sami sestavily, prověřili jsme stovky lidí, kteří se nacházeli v čase napadení na daném místě nebo v jeho okolí, avšak bezvýsledně. Proti nám byla i známá anonymita sídliště. Až 22. března 2013 přišlo další hlášení. Policie České republiky, kapitán Hádek, slyším. Tady Horníková, Hana. Chtěla bych ohlásit, že mou dceru Hedviku dneska obtěžoval neznámý muž. A kolik je jí let? 10. Stalo se to asi kolem 1 odpoledne, když se vracela ze školy. Ten člověk k ní přistoupil do výtahu, vyjel s ní do patra, počkal, až otevře vstupní dveře do bytu a když se zouvala, vešel za ní dovnitř. Ptal se jí, jestli si může zajít na záchod. Snažil se jí vtlačit do dětského pokoje, říkal, ať se ho nebojí. V tu chvíli přišla domů její sestra Magdalena, muž se polekal a z bytu odešel. Hned k vám jedeme, paní Horníková. Vaše adresa? Hradební ulice číslo 15. Dobrá, píšu si. Naschledanou. Pardon, jste tam ještě? Ano. Jenom mě napadlo. Nemáte náhodou v domě namontovanou bezpečnostní kameru, co? No jistě, že máme. Díky bohu za probíhající revitalizaci panelových domů. V domě, kde došlo k dalšímu útoku, byla naštěstí nově nainstalována kamera a na záznamu byla zachycena dívka s útočníkem. Pachatel byl pak jednoznačně identifikován jedním z policistů. Pomohla k tomu dobrá místní znalost. Navíc Igor Kusák nám byl znám pro svou minulou trestnou činnost. Hned při prvotním výslechu na policii se Kusák přiznal nejen k poslednímu případu, ale i k 5 předchozím. Pachatel s policií spolupracoval. Pro mě v tom ale byla zřejmá snaha o mírnější trest. Ty sny se mi zdály odmala. Vzrušovaly mě. Po probuzení jsem si uvědomoval, že je to hrozné, ale přesto jsem si to představoval. A masturboval jsem u toho. Přesvědčoval jsem se o tom, že v reálném životě to nemůžu nikdy udělat. Zdravý rozum mi říkal, že to není společensky přijatelné. Není to správně, ale pořád jsem měl neodolatelnou chuť se těch kalhotek něžně dotknout. Já jsem těm dívkám nechtěl ublížit. Říkal jsem si, že se rychle uspokojím a odejdu. Jenomže když jsem viděl, že dívka pláče, neměl jsem sílu pokračovat. Moje vzrušení okamžitě opadlo. To je prostě konec, když holka začne brečet. Pomohl jsem jí obléct kalhotky, omluvil se a šel jsem pryč. Po dopadení Igora Kusáka jsme prověřovali 10 podobných případů, ke kterým došlo v období od posledního útoku v červnu 2008 do března 2013. Nenašli jsme ale žádnou schodu. Pokud k něčemu došlo, nemuselo to být policií vůbec nahlášeno. V oněch 5 letech Kusák studoval, učil děti a bojoval se svou deviací. Vysokoškolské vzdělání ukončil v lednu 2013 na Palackého univerzitě v Olomouci, obor tělesná výchova a anglický jazyk. 25. srpna 2008 nastoupil jako učitel na základní školu v Českém Těšíně. Pracovní poměr s ním byl ukončen ve zkušební době ke dni 19. října 2008, protože vedení školy dospělo k závěru, že obžalovaný pro školu nebude z důvodu odborných ani z důvodu svého vystupování přínosem. Dokonce poškozenou Lucii učil tělocvik ve 4. B. Přes svou inteligenci a přestože si svou deviaci uvědomoval, nevyhledal žádnou odbornou pomoc. Prostě si myslel, že se na to nikdy nepřijde. Pak jsem měl další pauzu. Pořád mě trápily výčitky svědomí. Uvědomil jsem si, že jednu z těch holek asi učím, ale nebyl jsem si tím 100% jistý.
No a pak jsem slavil 30. narozeniny. Vypil jsem asi 4 panáky a 4 piva. I když svědci Jehovovi by neměli pít. Ještě ráno jsem cítil zbytkáč. Dostal jsem chuť na marihuanu. Šel jsem si ji sehnat přes to osudné sídliště. Zakouřil jsem si a bylo mi fajn. Najednou jsem si všiml holčičky v sukni. A musel jsem jít za ní. Byl to adrenalin, přitahovala mě jako magnet. Svého jednání hluboce lituji a chtěl bych se všem ještě jednou omluvit. Igor Kusák, narozený 22. března 1983 v Českém Těšíně, byl odsouzený k trestu odnětí svobody v trvání 6 let nepodmíněně ve věznici s ostrahou. Zároveň mu byla uložena ochrana, psychiatricko-sexuologická léčba ústavní formou.